Ahoj, vítejte u dalšího Sobeekcastu. Mým fenoménem a největším miláčkem už od malička se stal šéf kuchař a kuchař Jamie Oliver. Jamie, jako James Trevor Oliver pravým jménem, známější jako Jamie Oliver, se narodil 27. května 1975 v Essexu. Autor kuchařských knih, moderátor, podnikatel v oblasti gastronomie. Pocházející z Anglie je známý též jako šéfkuchař bez čepice. Oliver uváděl desítky televizních show s tématikou vaření a vydal desítky velmi úspěšných kuchařských knih, z nichž některé vyšly i v českém překladu. Osobní život Jamieho Olivera vyrůstal v Essexu, kde jeho rodiče Trevor a Sally vlastnili hospodu s názvem The Crickets, kterou vedli od roku 1976. O svých rodičích říká, že ho naučili pracovní morálce, respektu a slušnosti k ostatním a přátelskému vystupování. I v komplikovaných situacích. Oliver je dyslektik a strávil 5 let školní docházky ve speciální třídě. S manželkou Jules, za svobodná Jules Norton, se seznámil ve svých 17 letech. Sezdali se roku 2000 a mají 5 dětí. Dcery Poppy, Honey, Rosie, Daisy, Boo, Pamelu, Petal, Blossom, Rainbow a syny Buddy Bear, Maurice a River Rocket Blue. Zpočátku však jeho žena trpěla problémy s plodností kvůli syndromu policystických ovárií a musela podstoupit umělé oplodnění. Své potíže zhrnula v knize Minus 9 to On. Jules je designérkou vlastní značky dětských oděvů Little Beard. Po ukončení střední školy začal Oliver pracovat v restauracích. Nejprve umýval nádobí v hospodě svých rodičů. Poté začal pracovat pro italského kuchaře Antonia Caruccia, než v roce 1997 přesídlil do The River Cafe Hampshire, tam se jako sous chef také poprvé objevil na televizních obrazovkách v pořadu BBC na Vánoce roku 1997. Později odstartoval svou vlastní kuchařskou show The Naked Chef jako šéf kuchař bez čepice, ke které vydal i stejnojmennou kuchařku. Přezdívku Naked Chef, nahý kuchař, nebo v češtině překládané jako kuchař bez čepice, si vysloužil podle své snahy očesat komplikované recepty na jednoduché základní ingredience. Díky svému pořadu se stal celebritou v pouhých 24 letech. Kvůli své dyslexii odmítal psát knihy a své kuchařky zpočátku nahrával na diktafon. Jeho první kniha, Nahý šéf kuchař, zcela předčila očekávání vydavatele a stala se nejprodávanější knihou hned po sérii Harry Pottera od J.K. Rowlingové. Drží ale titul nejprodávanějšího autora non-fikce v Británii s velkým množstvím titulů, kterou jsou jeho hlavním zdrojem příjmu. Založil společnost Jamie Oliver Group, v rámci které spravuje své restaurace. Vydává knihy i spolupráce s prodejci potravin na vzniku produktů jeho značky. V roce 2005 získal za svou práci Řád britského impéria. Velký úspěch zaznamenal v roce 2010 a 2012 po vydání televizních sérií a knih Jamie 30 minut v kuchyni a Jamie 15 minut v kuchyni. V rámci své první série se snažil představit recepty na tříchodová menu, které je možné uvařit za pouhou půl hodinu. Byl však u některých receptů kritizován pro nerealičnost časově dotace. Ní se nicméně staly bestsellery. V roce 2017 vydal kuchařku 5 ingrediencí s recepty s pouhými 5 základními přísadami, a v roce 2019 s kuchařkou zaměřenou na bezmasé pokrmy pod názvem Beck. V roce 2008 spustila svůj řetězec restaurací Jamie Italian po boku dalších svých řetězců Barbecues, Filton,
Na jaře roku 2019 potvrdil v médiích, že se jeho restaurace dostaly do insolvence a nedokázali zachránit ani miliony liber investovaných z vlastních úspor. Ačkoliv od něj společnost CSP odkoupila restaurace na letišti Gatwick a restaurace řetězce Filton, se zachovaly jako charitativní organizace. Přes 1000 lidí ztratilo práci. Sám Oliver mní hlavně příliš rychlou expanzi řetězec a komplikovanou situaci na trhu kvůli Brexitu. Oliver se dlouhodobě věnuje zaměstnávání lidí se zdravotním znevýhodněním ve svých restauracích pod názvem Feeten. Dlouhodobě se věnuje nejen ve spolupráci s britskou vládou boji proti dětské obezitě. Bývá však kritizován, že při této snaze nebere ohled na problémy nízkopříjmových skupin. V roce 2010 se v rámci pořadu Food Revolution America snažil zlepšit situaci školních obědů v USA. Podporoval také zavedení britskou vládou dotovaných obědů pro děti mladšího školního věku s cílem poskytnout nutričně vyváženou stravu a snížit počty obezních dětí v zemi. Za svůj celosvětový osvětový projekt Food Revolution, snažící se o zlepšení vzdělání mladých lidí v oblasti vaření a výživy a snížení dětské obezity ve světě, získala v roce 2010 cenu TED. Během let Oliver vystupoval pro vyšší zdanění vysoce kalorických jídel, zákazu prodeje sladkostí u pokladen a prodeji energetických nápojů dětem mladistvým 16 let ve Velké Británii a také za srozumitelnější a přehlednější označování obsahu živin u potravin. Podporuje i možnost další placené mateřské dovolené ve Velké Británii. Ocenění Jamieho Olivera. V roce 2005 obdržel od anglické královny řád britského impéria. V roce 2006 obdržel British Brook Awards Lifinity. V roce 2010 získal TED Prize. Jamie Oliver také bojoval a porazil McDonald's řetězec se vzdal růžového slizu. Jeden z největších fastfoodových řetězců upravil pod tlakem recepturu na své hamburgery. Populární britský kuchař Jamie Oliver stál ve svých Spojených státech za kampaní, která upozornila Američany, že se v hamburgerech krmí hydroxinem amoním. Jamie zajal do výroby hamburgerů McDonald's a všem ukázal, jak je dělají. McDonald's musel potom na základě změnit jejich recepturu. Jamie Oliver vydal taky pár knih, které vyšly v Česku. Jamie Oliver 15 minut v kuchyni. Jamie Oliver 30 minut v kuchyni. Jamie Oliver Vek. Jamie Oliver vaří po italsku. Jamie Oliver 5 ingrediencí. Važte chytře jako Jamie Oliver. Jamie Superfood. A mnoho dalších. Jamie Oliver chytře, hravě a zdravě. Jamie Oliver taky vydal nějaké pořady v televizi. Jamie a Jimmy vaří, šéf kuchař bez čepice, Jamie vaří v karanténě, vaříme doma s Jamiem Oliverem, v kuchyni šéf kuchaře, Jamie vaří doma, Jamie vaří super rychlovky, Jamie vaří rychlovky, Jamie 30 minut v kuchyni a mnoho dalších. Teď ho můžete například vidět, Jamie vaří v karanténě, na TV Paprika a má tam i spoustu jiných dalších pořadů. Tak, toto by bylo asi ode mě všechno. Jamie Oliver taky vede školu Jamieho Olivera, kde se můžete naučit vařit. Pod vedením Jamieho Olivera taky propagoval takovou kampaň, že třeba naučil 10 pošťáků vařit. Těch 10 pošťáků uvařilo jedno jídlo podle Jamieho Olivera. A těch 10 pošťáků to zase naučilo 10 truhlářů, těch 10 truhlářů to naučilo 10 zdravotníků a tak podobně takový řetězec. Pak můžete najít nádobí Jamieho Olivera, má svoji značku, já mám doma několik nádobí od něj, třeba skleničky, talíře nebo nože, prkínko na krájení masa jsem dostala od Jamieho Olivera.
Takže Jamie Oliver je od malička už v mých snech. Taková legenda, taky o něm vyšla knížka, Fenomen Jamie Oliver, tu si určitě přečtěte. Akorát, že bohužel už tam nebude pár věcí, jakoby ne pravdivých, ale prostě ta knížka vyšla strašně brzy, takže se to hodně změnilo, jakože Jamie Oliver tam měl teprve, myslím, 2 děti, teď už jich má 5. Ale pokud budete chtít, tak se určitě na ní podívejte, je strašně pěkná. Já mám spoustu kuchařek od něj, mám i tu 5 ingrediencí od něj. A teď bych chtěla jednu kuchařku na 100 000 korun, tak si na ní šetřím a vypadá moc hezky. Jinak jsem od něj už vařila spoustu receptů, má to dobře udělané. Někdo si stěžoval, že třeba těch 30 minut s Jamiem Oliverem v kuchyni se nedá za 30 minut vařit oběd podle něj, ale dá. A on tvrdí, že když chcete uvařit oběd do 30 minut nebo večeři, takže to je tak, že musíte mít všechno nachystané. To znamená nakrájenou cibuli, nakrájený maso, jo, prostě pánvičky na stolku, hrnce, prostě rozehřátý olej, vodu na těstoviny rozehřátou. Prostě musíte to mít takhle všechno nachystané a potom se dá uvařit do 30 minut. Tak já doufám, že se vám Sobik Cast líbil. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr a budu se těšit i na další komentář. A